Možná si vzpomínáte na piráta jménem Jack Sparrow. Kapitán. Kapitán Jack Sparrow. Kapitán Jack Sparrow. Tak jste si vzpomněli. Tohle to v plánu nebylo. Komplikace se objevily, projevily a skončily. Je to klíč? Ne. Něco mnohem lepšího. Je to nákres toho klíče. Proč ten rum věčně dochází? Aha. Tak proto. Pokračujte v činnosti. Perou, už měsíc jsem ho neviděla. Až ho najdeš, vyřiď mu ode mě tohle. Chci vyjednávat. Poslouchám. A poslouchám velmi pozorně. Tento den si navždy zapamatujete jako den, kdy jste mál. Kapitána Jacka Sparrow. Tohle zachrání Elizabeth. Ville, co všechno víš o Davim Jonesovi? Nic moc. Jo, zachrání to Elizabeth. To tak vypadá. Prohledejte loď a najděte ji. Jo, a zdá se, že bude nahá. Co? Tak jo, jo, jo. Tím. Kreju vám záda. Spíš mám strach o předek. Hlídejte loď. Hlídejte loď. Hlídej loď. Hlídej loď. Hlídej loď. Hlídej loď. Nenarazil na to, co sužuje všechny muže. Co sužuje všechny muže? No co asi? Že by muže? Počty. Dichotomie dobra a zla. Ženská. Žena. To mi má sklenice s hlínou nějak pomoct? Jestli ji nechceš, tak ji vrať. Ne. Takže ti pomůže. Co když někoho potkáš? Kdo mi skříží cestu toho propíchu? To se mi líbí. Jednoduchý a snadno zapamatovatelný. Ale jak hodláte za 3 dny nazbírat těch 99 duší, pane? Naštěstí se ani slovem nezmínil o tom, v jakém stavu chce ty duše mít. Tortuga. Tortuga. Myslíš, že bys mohl být pro černou perlu užitečný? Víte, v životě jsem ještě neplul po moři, tak bych se chtěl podívat po světě, dokud jsem ještě mladý. Podívej, udělej značku. Prosím. Vítej na palubě, bývalý komodore. Že tohle vám nedovolím ani já. Omlouvám se. Věděl jsem, že mě máš rád. A kdo tedy skutečně může za to, že jste skončil jak rumovej násoska, který mu rozkazují piráti? Je mi to líto, pane Turnere. Má pravdu! Přišel jsi vyjednávat, co? Ty mizerný slize. Hele, co mám? Flašku plnou hlíny, flašku plnou hlíny, hádej, co v ní je. Tak dost. Sprutka doprava. Sprutka doprava! Do toho, holka, ukaž, co umíš. Do toho! Kde je? Kde je to boh? Máme jen půl tucto sudů prachu. Tak tam dejte rum. Jo, rum taky. A povězte mi, co pak se přihodilo s mojí lodí?